Videoklip kapely Sunshine byl nominován v anketě Očka na nejlepší klip za posledních 15 let. Příběh jeho vzniku vám ukážeme právě teď. To natáčení bylo jedno z nejhororovějších natáčení, který jsem zažil. Zábavný moment tam nebyl vůbec žádnej. Videoklip je o lásce, o vztahu takovým problematickým jednoho takového vlastně neidentifikovatelného páru. My jsme používali speciální rameno, tomu systému se říká motion control, a tady to rameno vlastně vyvinula firma, která má Oscara za speciální techniku nebo kamerovou techniku, a tady to rameno byl prototyp, který vlastně oni zkoušeli jakoby zavést prostě do praxe, a tohle byl jeden z mála projektů, který na to rameno vzniknul, a to rameno se ukázalo jako neúplně dobrý projekt. K natáčení klipu Days Will Never Be The Same bylo použito speciální rameno Motion Control, které se ale ukázalo jako nefunkční. Ačkoliv ho štáb získal s výraznou slevou, jeho pronájem spolknul téměř celý rozpočet. Společnost, která rameno pronajímala, ho krátce po natáčení stáhla z trhu. I když to samotné natáčení původně mělo být vlastně jednoduchý, tak jsme spotřebovali 10 hodin, což bylo vlastně doba toho natáčení, tak jsme vlastně spotřebovali na to, že jsme vlastně odlaďovali ty chyby, které ta technika dělala, a to rameno se pohybovalo nesmyslně, a to natáčení v podstatě byl velký neúspěch, nebo vlastně se nepovedlo vůbec nic, a vznikly vlastně v podstatě jenom asi 3 použitelné jetí toho klipu, tak já jsem je vlastně potom kombinoval vlastně tady tím, mě pak vlastně jako z nouze napad vlastně ten způsob, jako ty jednotlivý jetí jako morfovat mezi sebou, a jedině díky tomu, že to bylo vlastně na negativ, to bylo v tom filmovém rozlišení, tak se dalo až jako ex post najít nějaký princip, jak z toho prostě vybruslit, no. Z mýho úhlu pohledu nejzábavnější moment byl někdy kolem 5. hodiny ráno. Ta kamera najednou měla třeba jet odsaď sem, ale najednou se prostě takhle protočila vzhůru nohama a nikdo nevěděl, proč se to děje, a vlastně to všechno vypadalo, že to je chyba toho operátora, ale vlastně v okamžiku, kdy se všechny oči začaly zbíhat na toho operátora toho stroje, tak on vlastně demaskoval tu situaci a vlastně z něj vylezlo, že ten přístroj je vlastně nefunkční. Byla to první spolupráce s kapelou Sunshine. A nespomínám se, že by byla nějaká slavnostní premiéra, protože vzhledem k těm potížím, které vlastně jako vznikly v té postprodukci, tak se tak to dlouho vypadalo, že z toho bude velký průšvih, a já jsem to vlastně dlouho zachraňoval vlastníma silama. Tím pádem jsme se dostali do nějakého díleje jako s tím uvedením, a už tam byl velký tlak a jako nervozita ze strany kapely, a pak to prostě vypustili, no.
ten klip vznikal vlastně naprosto v polních podmínkách. Včetně toho ateliéru, který improvizovaně vzniknul v dneska už neexistující galerii Trafačka, kde jsme vlastně ten byt postavili, ale postavili jsme ho vlastníma silama, neměli jsme peníze na to, aby tam byla nějaká výprava, takže výpravu jsme si dělali sami, respektive výtvarnice Jana Kochánková, která dělala vlastně jako ten design, ale všichni ostatní členové štábu vlastně to fyzicky stavěli a natírali tam ty zdi a vozili svýma autama ten nábytek a tak dále. Během posledních úprav toho místa, tak já jsem si rozsek hlavu nějaký kus skla, takže jsem ještě na 2 hodiny musel odjet do nemocnice. Přes veškerou smůlu, která natáčení provázela, dosáhnul klip mezinárodního úspěchu. Byl nominovaný v kategorii experimentálních videí na newyorském Brooklyn Film Festivalu v roce 2008. Na tuzemské scéně získal nominaci na nejlepší videoklip za rok 2008 v hudebních cenách Očka, taky nominaci na cenu Žebřík a první cenu hudebního časopisu Filter. To, že to vyhrálo nějaký ceny v Čechách, nic neznamená, takže podíval jsem se do New Yorku na festival díky tomu.